Tento kvalitní hosting nám poskytuje Korea. Jestli se ti bude video líbit, nezapomeň dát like. A co si myslíte? Dáme jich třeba 50? Chceš se dozvědět věci ze zákulisí? Nezapomeň navštívit moji Facebook stránku, která je v popisku videa. Užijte si video. Já miluju Minecraft, je to můj svět, ve kterým jsem rád. Do prdele, já zapomněl na dárek. Ty vole, viděl, co jsou s tou Kerry, s tou BMW Invel? Jo, jak dostal tu X1 a mám se kvůli ní rozbročila, že? Tak šéfe. Taková rakovina, ježiš, to bylo fakt hrozný video. Ale za ten herecký výkon mohli dát aspoň X6. Kdyby takhle hrála v agentu, jebalo by. To je pravda. No, ale to byl dobrý film náhodou. Každopádně nechápu, jak někdo může přijmout takovýhle podmínky. Tyjo, najet v tom jenom 500 kilometrů. To snad není pravda. Ale tak, to je teď jedno. Kde je vůbec Timmy? No, je teď už na hodinu zpoždění. A však, znáš ho. Meškal porod vlastního dítěte. No, to je vlastně pravda. A to je jedno, špatný příběh. Co teď chystáš? Co teď budeš dělat? A já jdu ulovit kapra! Kapra? Ano. Takhle pozdě? Nechceš radši ulovit struha 103? Ne, toho si uloví Bayer. Já jdu na kapra. Dobře. Tak jo, zatím. Zatím. Já jdu lovit. Ty vole, to je nějaký velký vůrovek, pojď! Pojď, ty píčo! Díky! Ale ty nejseš kapr. Já vím! Čau! Jsi tam dost? Ty vole, co to bylo? Ale tak jdu lovit dál, no. Jo, ryba. Konečně, no. Tak já už jdu domů za Lukasem. Snad už tam bude i ten Timmy. Lukasi, jsem doma, nesu rybku. Lukasi, kde seš? Tady nahoře, počkej, au. Čistil jsem komín, au. Tak co, aha. Máš nějakou rybu? Tohle krasavce. To není kapr. No, to si nevšímej. Jdeme to kuchtit. Jo, asi tak. Máme. Je, dobrý. Tak. Tak tady. Hele, už jsem vykostil rybu, tak já ti tady přidám k tomu bramborovému salátu. Ano, hej, slyšíš zvonek? Já jdu otevřít, jo? Já tam jdu. Oh. Dobře. Dobře. Timmy, ty si ze mě děláš prdel. Už jsi tady měl být před 3 hodinama. Aha, tak jo, proto mi říkala manželka, že mi jedou obě hodinky. To je jedno. Pojď dál. Ja. Ty mě jdi tamhle dát dárek pod stromek. Okej. Okay. Jo, hej, prosím tě, jděte si už sednout, já dodělám to jídlo, protože hranice, já už se na to těším. Já ti budu věřit. Jo, to věř. Tak jo, už jdu, žranice. Konečně. Tak jo, tady máte toho výborného kapra, co nám tady ulovil. Tak, a tady trošku vodavější bramborový salát. Enjoy. Co to je? Co fuj, to je sranec! Timmy, jdeme! Jo. Ahoj. Pojď. Ahoj, Lukáš. Já to vařil podle hrušky. Daj mi uprdele, pojdeme. Co to bylo za zvuk? No nic, jdu se kouknout ke stromečku. Tak jo. Hele, Lukas! A je to tvrdý dárek, takže to nebudou žádný ponožky, ani trenky, a je pro mě. Rychle, ta... jo, hej, co to je? To vypadá jako C4 z Counter-Strike.
To je hustý. Co ty kuky prodáš, čili vám přeje šťastné a veselé svátky, včetně mě? Tu se. Ikona. A verbouška. Ují, nazdár. Papa. Ta snídaně byla fakt dobrá. Kdybys tady byl, bylo by to ještě lepší. Ty vole. Jole, viděl jsi Kerry s tím BMWčkem, ty vole. Jako za ten její výkon bych čekal, že jí dají X6, ale X1. Věděl jsem, že je prodejná, ale že je zrovna tak levná. To jsem si zrovna o ní neřekl. No tak víš co. A počkej, kde je vůbec ty, mi neměl přijít už před půl hodinou? No tak znáš ho, ten retard přišel později na maturitní ples. No to je vlastně pravda. A ježíš, to byl zase trapasa. No to je teď jedno. No snad teda dojde, no doufám, počkej, jdu uklidit talíř ze snídaně. Jole, viděl jsi ten BMW Invelt s tou Kirsten Kelly? Jo, kámo, hej, oni jí dali X1, že? No že, no tak za ten její výkon bych čekal aspoň X6, ale toto? Jako to mě fakt přijdou na nic podmínky tady tohle, tohle by jsem fakt nevzal. Kolik že ona má, 200 tisíc? No. 500 kilometrů za měsíc, to tak ty vole, to bych dojel 10krát do pr... Ty vole, viděl jsi to teď s tou Kerry Kirsten, to BMW Invelt, ty vole. Jo, vím o čem mluvíš. Jak dostal tu X1, ne? Jo. Takový to šíleně nahraný video, jo. Jo, ty vole, vyblaf, kurva, teď já nevím mluvit. Ty vole, viděl jsi to s tou Kerry, ten BMW Invelt? Jo, viděl. Ona dostala tu X1 a mám se rozbrčela, ne? Ano, přesně tak. A to jí nemohli dát aspoň X6 za ten herecký výkon? No, znáš to. Business. No jo, no. Ty podmínky byly hrozný. 500 km měsíčně, to na jeden normální Čech. To jo. Hej, kde je vůbec Timmy? Už má zase půl hodiny meškání. Ty vole, teď ho znáš, je to úplný kreten, teď zmeškal porod vlastního dítěte. To je vlastně pravda, to byl hrozný trapas. No, to je teď jedno, špatný příběh. Co teď plánuješ jít udělat? Nebo tak? Já jdu ulovit struha 103! Stru... Dobře, a nechceš radši toho kapra? No, chytil jsem se na to, ale struh mi přišel vtipnej. Okej, dobře. Čau. Hele, Time, jdi dát dárky pod stromeček. Okej. Okay. Jo, hele, běžte si už sednout, já to jídlo donesu za váma. Jo? Mhm. Konečně. Yeah. Tvoje žranice. Už se to nese, hoši. Skvělá. Výborně. Vládě a hruška dnešní doby opět přichází. Opět. Tak už se nese žranice. Tak jo, tady je náš speciální kapr s ocáskem, to se nedivte. A tady bramborový salát, trošku vodavější, ale přesto... To si děláš prdel, co to je? Dyč, co tak... Ty to vypadá, kdybys to teď vystal na... Proč mi to hážeš? Tak jo, hoši, už se neseš hranice. Tak jo, tady je naše specialita, náš úžasný kapr. Má sice trošku ocásek, ale myslím si, že to nevadí. A tady vodavější, trošku vodavější bramborový salát, ale přesto jako od maminky. Co to kurva je za stračku? Do prdele, co jsi to tam dělal? To vypadá, kdyby jsi to tady vysral na hajzlu. Já to dělám. Nech se zajet autem. Celý kuky production vám přeje šťastné a veselé svátky, kromě mě? Ne, počkej. Jmenem celý kuky production vám přeju já. Jarby! Ach jo. Celý Cookie Production vám přeje šťastné veselé svátky, včetně mě. Víte se! Ikona! A Jarby, jo! Nazdár!